Světlo a stín, autora Jaroslava Hynky. Já bych mu hned zpočátku předal slovo, protože dnes bude autor, jak jste určitě zjistili v pozvánce, tvořit i kulturní program. Slevňujeme, my víme, že mu nemusíme za to nic dávat, takže jsme rádi samozřejmě. Ale ne, je to skutečně kvůli tomu, že Mirek kromě jiných věcí sice nehraje na žádný hudební nástroj, ani nedělá krasobruslení, jak jsem zjistil, třeba, aby něco převedl, ale píše. Píše takové mini povídky a je to takovou mini povídku s názvem Sběratel vám teď přečte. Sběratel. Byla tma. Pouze nepatrné světlo kapesní svítilny upíjelo inoustovou černí ze stolu, na kterém ležel list papíru. Hrot propisky postakoval z řádku na řádek a zanechával za sebou stěží čitelný text. Rty sevřené soustředění. Dychtivý pohled. Zdálo se, že pro schrbenou postavu neexistuje okolní svět, dokud ji nevyrušil vyčítavý šepot. Martine, zase si někoho špehoval. No co ti jde? Štěkl vyzáblý muž a zakryl urychleně napsané řádky dlaní. Máš dobře, co si bráško? Je to tak těžké pochopit? Běž a všechno vyklop. Uleví se ti, uvidíš. Nebo se chceš do konce života jen vyžít a čenichat? Vysmáhni, práskači! Martinovu překvapení bratr sticho. Dnes si dokonce odpustil své nekonečné moralizování. Dost na tom, že ho Martin slýchal celé dětství. Nedej bože, když něco opravdu provedl. Tomu pak pan chytrý dokázal znepříjemně život. A matka, ta na něj v jednom kuse řízkala. Byla to odvržené štěně. Přesto se Martin toužil zapěčit. Ukrojit si ždibínek její lásky. Nikdy se však nedočkal jediné pochvaly, jediného pohlazení. Co si zas provedl? Vez si příklad ze svého bratra. Jsi stejný jako tvůj otec. Pořád dokola. Sám si otce pamatoval pouze Martin. Ale balíček karet, které od něj kdysi dostal, pečlivě střežil. Sněl. Představoval si, jak s tátou sedí u jednoho stolu a hrají, jak mu táta lásky plně čechará vlasy. Upínal se k té myšlence vždy, když v noci brčel pod peřinou a toužil po trošce lásky. Myslel si, že až vyroste, najde tátu, z kapsy vytáhne ušoupaný balíček a řekne, nezapomněl jsem. Jenže když na něj brácha naprášil, že vykradl místní samoobsluhu, matka mu karty spájala. Zatrest. Přinutila ho dívat se, jak jeho jediné kulto obci vybledlou vzpomínku spojenou s čertovými obrázky na tají plameny. Brečel a sliboval si, že to oběma jednou vrátí za všechna příkoři. Na chodbě vrzly dveře a vytrhli Martina z myšlenek. Do pokoje dolehl pleskání bačkor. Martin zbledl. Cítil, jak se mu rozklepaly nohy. Propiska vypadla z prstů a zakotávala se do knih. Martin zhasl a papír si zmuchal do dlaně. Kroky se blížily. Přikrčil se vedle stolku, aby se pokusil splynout s temnotou. Pot se mu řinul po stranách obličeje. Čekal. Šouravé kroky minuly dveře. Přesto, když baterku opět rozsvítil, dlouho nehybně naslouchal. Když se potom nakláněl z boku na bok, jak pátral pod stolem po ztracené propisce, připomínal klátící se blato. Batole s blaženým výrazem v okamžiku, kdy konečně seřel hledaný předmět. Položil svítilnu zpět na stůl a hřbetem dlaně se pokusil narovnat pokrčený papír. Zbývalo toho ještě tolik sepsat. Musel do svého archivu přihodit další vyčenichaný špravu. Slídil a zaznamenával vše, co se ostatní snažili utudlat. Žil pro cizí tajemství. Neměl na výběr. Jen tak jeho vlastní tíživé vzpomínky utichly. Ale vždy jen na čas. Věděl totiž, že tajemství, které ukrývá, se neustále snaží probublat na povrch. Nezáleží, jak hluboko je ukryto. Dere se vytrvale skrz břešku cizího provinění, ve které se mělo utopit. A stojí spoustu sil zatlačit to zpět do hluby. Nemohl ale pochopit proč. Přitom cítil uspokojení, když havrani odnášeli v černých pytlích zuhra na těla a těla jeho matky a bratra. Za požár podle vyšetřovatelů mohla cigareta. To se ještě Martin mylně domníval, že má u nich na věky klid. Brzy se ale začaly vracet. Nejdříve ve snech,
Později jim stačilo, aby byl sám. Nosil si je v hlavě, nákazu, kterou nelze vyléčit. A pokaždé bylo těžší je vystrnit. A hlavně bratr byl neoblíbený. Martin se přisunul blíže ke stolu a opět se pohroužil do psaní. Kousal se do rtu. Občas se ošil, jako by mu někdo poutal přes rameno. Šklebil se, by se slova spojovala do věd. A na papíře se zhmotňoval hřích doktorky Štursové. Nepřestával psát. Vrazil jsem rozpálený cígo mezi dráchový prst. Zarazil se a větu si znovu přešel. Co? Kurva. Zepně se připomněl bratru hlas. Vždyť ti to říkám pořád. Nemůžeš ututlat, co si provedl. Myslíš, že ti to jen tak projde? Nejsi dost silný, abys mě zastavil. Nebraň se. Už stačí pár posledních věd. Skoro vše jsi už sepsal. Martin hrábl do útrop šupík pro ukrytý štos papíru a divoce jim je zavistoval. Lžeš? Opravdu? Martin se začetl. Tady to není možný, zvěsil se. Netušil, že s nima skonsuju. Vojen se o ně postará. Další část, která s cizím příběhu nemá co dělat. Ty hajzle. Chceš mi srcat? Hrabal se dál papírem. Zdálo se, že do každého textu pronikla část jeho tajemství. Střípky přiznání, které by mohly vytvořit pravdivou mozaiku osudného srpnového večera, kdy osiřel. S nepříčetným výrazem začal listy divoce trhat a rvát si je po kostách do úst. Nesmím nechat žádnou stopu, opakoval si, nesmím. Škodolivé chichotání se ozývalo všude okolo. Vypadni, vypadni, zařval Martin do nočního ticha. To už se ale kolem něj úzkost a panika stahovala jako obrovský had. Ucítil dech, páchnoucí rozpadem. Svět se s ním několikrát zhoupil. Zavadil rukou o opěradlo židle, ve zběsilém pokusu se zachytit. Židle se zrakotem převrhla. Neviditelný chřtán spolk ztrácel pevnou půdu pod nohama. Točila se mu hlava, srdce zuřivě bušilo, vyznal se vyprchnout ze svého vězení. Celý se roztřásl a padl k zemi. Připomínal rybu lapající po dechu, jak otvíral a zavíral ústa. Ostré světlo se mu zabudlo do očí a oslepilo jej. Je na konci své cesty? Ucítil vtíravý pach dezinfekce a dotek rukou, pak štípnutí komára. Udiveně sledoval rozostřeným pohledem sosák, zapíchnutý do ruky. Neměl však sílu do těrných mist odehnat. Překvapilo ho, když se komár začal měnit a růst. Sosák se kovově zaleskl a tělo trubkovitě protáhlo. Doktor vytáhl injekci z Martinovy paže a pokynul řízencům, aby pacienta přenesl do postele. Třes odezníval a Martin unaveně vydechl. Kolem něj se na podlaze bylaly poházené a potrhané papíry, jaké ostrůvky sněhu, náhodné střípky zdravého rozumu. Jak tam ležel v bílé nemocniční košili, působil nevinně, připomínal Ježíše Krista odevzdaného a smířeného se světem. Strach se rozplynul. Nikdo se k jeho tajemství nedostane, dokud sedativa budou působit.